Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Ve středověku provázel člověka Bůh na každém kroku. Taky platilo dogma o trojím lidu. Jedni za všechny pracovali, druzí se za všechny modlili, třetí za všechny vládli. Zkrátka dělba práce. In nomine Patris et Spiritus Sanctum, amen. Tohle jsou katolíci. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, amen. A tohle husiti. Věří sice všichni v téhož Boha, ale každý by ho chtěl jen pro sebe. Náboženský myslitel Petr Chelčický byl přesvědčeným pacifistou. Neuznával obranu víry mečem ani odporování zlu silou. Neuznával dogma o trojím lidu, neuznával ani stát. Správná byla jen práce v zemědělství a modlitby. Pozemský život byl podle něj jen přípravou na život posmrtný. Jděte, bratři a sestry, a žijte skromně a jen a jen podle Božích přikázání. Chelčického následovníci se pokusili uvést jeho myšlenky do praxe ve vsi Kunwald. Na nich pak roku 1467 vyrostla nová církev, slavná Jednota bratrská. Na učení Petra Chelčického navázali takoví myslitelé jako kolega Lev, Tolstoj nebo Gandhi. Dnes se už ale takové myšlenky bohužel moc nenosí.